Hyset natočil reakci na mou reakci na Opatovo studio. Dostal jsem tam od něho bídu, já s tím nemám problém. Ano, to video jsem mohl natočit úplně jinak, mohlo být úplně jiný, ale udělalo by takový vlny? Neudělalo. Stoprocentně ne. Takže všechno špatný je k něčemu dobrý. Rozhodně já jsem dostal svůj reality check a to ne díky Opat fans, ale spíš jako díky svému náhledu celkovýmu na to, a nechte se překvapit a zrovna teď se můžete nechat překvapit, protože Hyset v tom svým videu zároveň s tím ukázal, jak vypadá jeho studio. No, tak dobře, tak já udělám výjimku tentokrát. Okej, okay, jak vám to? Já vám to asi ukážu na tom, ne? Já, hele, sorry, já nechci přetávat soubor, já jsem loupák. A vy to pochopíte, okej? Okay, hele, vidíte to? Je to vidět? totální cable management jak noha. Je to vidět, haj je to vidět. <hýstaví> je to <závod> <hýstaví> Tak tady je uh, ten Playstation, tady je nějaký A... nevím. Bude... Ale tohle toto bolí, haj ale jako... ok, ok, nechme to dojít. Váž Váž něco? Tak tady jsou takhle káblíčky, uh, tady je moje figurína, A to jsem <hýstaví> no. Tak to je mega hustý, to takže... je mega hustý. Tak. A jo. <laughs> OK. Na to pení. Jo, čilo je to tam. A nejlepší je, nejlepší je, v tom bych chtěl hledat nějaký kabel. Já jo. jsem dneska připojil čtyři monitory, ale já mám tři. Ale měl jsem čtyři a já nechápal proč, jo? A já jsem tady hledal a prostě já jsem zapojil nějaký špatný kabel a dělalo mi to čtvrtou neexistující obrazovku a mizeli mi tam plocha prostě, já nevěděl, kde je. Nevím, ale okay. <laughs> uh, víš co, já tady z toho říkám vždycky, když se stěhu, vždycky říkám, až se přestěhu, tak tam už budu mít dobrý, uh, tam už budu mít dobrý cable management, vždycky, už jsem to udělal od rodičů do Hradce, z Hradce do Hradce, z Hradce do Liberce, vždycky to dopadlo stejně strašně. Takže já už jsem to vzdal prostě, jo, prostě to tady čilo okay. ty kabely. Vždycky, když potřebuji něco přepojit, tak se na seru. Jsem potom úplně vole spocený, ro naštvaný z toho, že tam nemůžu něco najít a nedošánu na něco. Chápu. Teď zatáhnu za kabel a víš, co spadne mi myš ze stolu, najednou vole se mi. Mo něco se odpojí, začne pípat počítač, že mu chybí nějaký hardware. Monitor za, za, za celý, víš, to, to je furt, mm -hmm. ale ne, já jsem si s tím zvyk prostě takhle pracovat. No. Jo, jasný, jasný. Hele, úplně první věc, kterou bych udělal já jako Vítku, Hajsetovi. Uh, sedíš de facto, sedíš tak, že máš pocit, počkej, já jsem musel, jo, sedíš takhle, máš pocit, že z toho záběru chceš utíct. Trošku bych to vycentroval, tady v to, ale speciálně tady v těchto těch záběrech, tady v tomhle střihu bych si prostě sedl kousek doprava. Jo? Asi bys tam zastínil ledničku, předpokládám, že to je spolupráce, takže by to nebylo úplně OK, takže bych možná nějak natočil kameru nebo nějak bych s tím pracoval. Zase na to, jak je ta kamera ve velkém zoomu, říkám, docela, docela dobrý. Jo, pojďme se na to podívat. Obrazově za mě, řekl bych cajk a OK. Protože nešetříš světlem. Máš kolem sebe hodně světla, což je dobrý. Co se týká toho cable managementu, já jsem to stejný. Měl jsem to úplně stejný několik let zpátky. Dokopal jsem se asi čtyři nebo pět let zpátky poprvé si udělat pořádný cable management, změřit si, kolik tady mám kabelů. A úplně první jsem to udělal tak, že jsem nakoupil takový ty háčky, jestli víte, jak se zašroubujou, můžu to do hmoždě nebo do dřeva a můžeš na to pověsit uh, lustr nebo cokoliv. Tak jsem si zašrouboval háčky do stolu a vždycky jsem na to dal hlavní kabel a k tomu jsem sucháčem velkrem chytal ostatní kabely, až to bylo třeba takovýhle stehno. Což bylo trošičku za stejně rozplýz. když si potřeba vytáhnout ten kabel, tak to byla taková trošičku drbaná. Teď co mám 3D printer, má pod stolem našroubovaný tyhle ty háčky, kam ten kabel prostě posadíš a on si tam vysí. Kdykoliv ho vyndáš, že tam víc kabelu není problém to dostat ven. Absolutně fantastický a víceméně díky 3D printeru za pár korun upgrade co bych já měl ještě jeden jediný problém v rámci HiSeta je, že nevím, jak je to dlouho zpátky, mu lupalo v mikrofonu. Teď jsem to nepostřehl, to lupání v tom mikrofonu, ale před nějakou dobou, a možná, že to dělá pořád, to dělalo jednou za... Jednou za nějakou dobu takový lupnutí. To byla věc, která mě strašně triggerovala a říkal jsem si, že by to chtělo nový mikrofon, ale on tam možná nový mikrofon je, protože já to lupání neslyším nebudu říkat nic, jestli je nebo není, možná je to jenom odfiltrovaný. Čeští streameři a youtubeři si na svých studiích nedávají moc záležet. Ty jsi neskutečný prasák, opalovák, ponožka a útěrky, chudák hajsetice. <laughs> já nevím, já si nemyslím, že to je důležitý. Jo, mně prostě připadá, že z pravidla na český scéně, a ne, no, na čes, no, no, na český scéně funguje to, že čím víc stovek tisíc zainvestuješ do studia, tím menší streamer seš. Ne, jako, sorry. Mě, já, mě nenapadá nikdo z obrovských streamerů, který by do toho nasypal opravdu jako miliony a vyplatilo by se mu to mě. Senpai Gaming a podobně. Já třeba jsem nenasypal do svého studia miliony. Jo? Tam, kde jsou nasypany těžký prachy, je moje práce, je moje podnikání. A jsem strašně rád a má to výhodu, že se to prolíná s tím streamováním. Že můžu vzít prostě foťák, který používám na klientské práce a můžu s ním pracovat. Můžu s ním něco dělat. Jo? Což zase ale na druhé straně jako obecně mě odpadlo to řešení, uh, co koupit za videotechniku a tak dále, protože už jsem ji prostě měl. Je fakt, že kdybych řešil, že teď chci začít streamovat, řešil bych jinou techniku. Jo? A nějaký odraz od, uh, od něčeho někam. Není pravda, že by streameři, kteří mají nasypané těžké prachy ve studiu, byli nezajímaví. Zrovna, když zůstaneme v tom Československu, tak se můžeme podívat na Dukloka. Ten má pro studio separovaný celý jeden byt. V tom je neskutečný ranec peněz. Pokud půjdu někam dál do zahraničí, na koho já občas koukám a docela rád koukám, tak je to Senpai Gaming jo, a podobně. A další revečkový kanály, který já koukávám, taky mají v technice neskutečný hrachy, ale neskutečný v audio-videotechnice fakt jako strašný randál, že já jsem proti ním žebrák, tyjo. A těm klukům to funguje. Jo. Nemyslím si, že proto, aby měl dobrý studio, musíš být velký streamer, nebo jo, tam není jako přímá úměra. Studio, kvalita studia, je tvoje vizitka, je to tvůj problém, samozřejmě, bez diskuze, ale zároveň s tím je to Přesně a jenom tvůj problém. Jak si to uděláš, tak to máš. Já vím, že teď, teď můžu vzít uh, mustr svý video na opata. Byl jsem toxický? Ano, byl. Byl to přepal? Ano, trošičku to byl přepal. Splnilo to účel? No, v rámci mě to splnilo účel, v rámci opata ne. Půjde koupit plagátos, takže jako v pohodě, dobrý. Má zoom na kameře a to je jedno, jako to se nemusíme bavit o technických věcech. Někdo chce pochopit, někdo nechce pochopit, to je fuk. Já nebudu nikomu dávat standardy, tak to máš mít, tak to, má, tak to nemáš mít. A, uh, já mám studio, jaký chci mít. Možná ještě furt nemám, možná bych ho chtěl ještě jiný, ale OK, zase bych musel vydělávat jiný ranec měsíčně na to, abych si mohl dovolit koupit ještě jako mnohem zajímavější upgrady. Ale nemyslím si, že by mezi. Vysloveně těžce narvanýma prachama do studia a velikosti streamera byla nějaká úměra, že čím víc žebrácký studio máš, tím jsi větší streamer. A čím nadupanější studio máš, tím seš menší streamer. To bych jako úplně netvrdil asi. To je taková divná úměra. A prosím... jak tvoje studio je Zua comfy. No dobrý, ale já svítím světlem, který jsem koupil v Hradci za asi 2000 korun a svítil jsem s ním dva roky tak, že jsem ho měl namířený na sebe na 1%. Protože jsem nevěděl. Já to mám obdobně, jo. Tady, tady, co mám světla, tak jedou na strašně malý výkon, protože kdybych to narval naplno, tak prostě tady bude jako fučík při výslechu. Věděl, že taková ta síťka softboxová na to jde přilepit a svítil jsem na sebe přímo tou žárovkou. Takže já, já jsem tak tu žárovku Nastavil tak, aby na mě svítila, jenom takhle jako rohem, protože mě z toho jinak pálili v oči, když jsem mm. to měl celý, svět, celý světlem na sebe. A až potom, když ke mně přijel Adam, mi řekl, že na to jde jako na, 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 na ta síťka, aby mě to jako z toho nebolelo, toho víš. To jsem zjistil až pak třeba. A svítil jsem na sebe prostě jedním procentem a proto mě. Hele, na, na YouTube je típek, který mě komentuje skoro každý video, má 80 komentářů a každý jeden komentář je o tom, že si budu těžko hledat holku s tými temný kopky, ve který sedím. Ka <laughs> hey, sorry, nemyslím si, nemyslím si. Neřekl bych, že si Heiser bude hledat těžko holku. Spíš možná, jestli k tomuhle já můžu říct svůj názor, tak bych řekl, že Heiser bude těžko hledat holku, která není zlatokopka každý jeden komentář, už jich má asi 70 nebo 80, a píše mi to pod každý druhý video. Víš? A, a že to borca baví, ale ty jo. Kvůli němu jsem to světlo zesílil na 22% a míří do stěny. To je strašně dobrý nápad. Třeba za tohle z toto pochvalu světlo odrazem, jakmile máš bílou zeď, tak světlo odrazem dělá mnohem měkčí světlo, dělá mnohem přirozenější projev. Blbý je, že já tady třeba nemám žádnou bílou zeď, takže já si světlo odrazem nemůžu dovolit. Jo? Ale světlo odrazem je fakt fenomenální. Krásně rozprostřed stíny, krásně se to upraví. A pokud máš jedno světlo, jedno světlo, tak napálit ho od sebe do odrazu je mnohem lepší, než ho pálit na sebe. Protože v tu chvilku, kdy ho budeš pálit na sebe, ti to bude dělat ostrý stíny. Já to nemám jak ukázat, protože mám všude změkčení, ale i kdybych udělal jenom tohle, jo, tak dovedeme si to představit, co to udělá, když uh, teďkom teď by bylo sundané všechno krytí, všechno změkčení, softboxy dolů, vošti na dolů a já bych to prostě pral na sebe naplno. Vypadalo by to divně, bylo by to otřesný. Tady mě čet říkal, že Hajse se vyjádřil, že bych chtěl vědět můj názor nebo něco na jeho studio, ale že mu to bez tak zhejtím. Já si skočím na tenhle ten záběr a pojďme se na to podívat prasácký cable management, ale OK, s tím se dá pracovat. To je. No, to je, to je takový zběsilý. O, já to řeknu takhle. Já když jsem se pustil do, do toho, že jsem, já vám to ukážu, jestli vás to bude zajímat, že jsem vlastně předělal všechno v tomhletom studiu, všechno je navěšený na stole, všechno jde nahoru. Jo? Můžu si u toho stát, můžu si u toho blbnout. Stoupl jsem si pod stůl, nebo spíš sedl jsem si pod stůl a řekl jsem si, že ten starý cable management udělám ponovu. Tady s těma dleháčkama. Strávil jsem na tom skoro celý den. Os asi 8 hodin. Bylo to hrozný. Bylo to peklo. Takže cable management je otázka sednout si jedno dopoledne nebo prostě půlku dne pohrát si s tím. Podle toho kolik tam máš kabelů. Tady je namotaných asi 400 metrů kabelů. Je to šílený, je to zběsilý a je to fakt nepříjemný se v tom rýpat trošičku víc. Je to oprus. Nebudu říkat, že ten cable management mám super, ale mám ho teď ve fázi, kdy jsem spokojený. Vylovím, co potřebuju, kabely mám správně dlouhý, aby se mě třeba nevytrhávaly konektory, když ten stůl vyjede nahoru a můžu si s tím dělat, co chci. Ale uhaj se tá dobře, vynecháme cable management, to je fakt otázka chvilky hraní. Hele, je to domácí prostředí, který je docela dost Máš na co koukat. Jo? Když se na to podíváš, tak fakt jako máš na co koukat. Za ním jsou světilka, plišáci. Já sice nejsem úplně ten hračkový typ, ale OK, přiznám se, a já tady mám kopu hraček a je za ním lednice a je za ním dost světel. Je to takový živý to prostředí, bych řekl. Zároveň s tím nemá úplně potřebu řešit akustiku, protože má dynamický mikrofon. S dynamickým mikrofonem de facto, když vezmu mikrák, já nevím, třeba tohle vezmu mikrák, tak takováhle koule se nejvíc snímá kolem mikrofonu. Co je dál, už je takový hodně zatlumený, tím pádem nemusíš řešit ozvěnu v pokoji, nemusíš řešit akustiku, difuzi zvuku a tak dále. Já tady mám kondenzátor, ještě navíc shotgunovej, takže to není jako takový to nejlepší třeba, když jdeš hrát hry a je slyšet klávesnice, pojďme si na to ťuknout. Je to prostě slyšet. Jo? Snímají ty kondenzátory, to ty shotguny v tomhle směru, takhle snímá mnohem víc. Což znamená, že třeba kdybych zatěl takzvaně na streamu, no, tak je to mega slyšet. Co bych já jediný u ta změnil v rámci toho jeho setupu, v té zvyklosti na to a tak dále, tak je fakt to vycentrování na ten záběr. To znamená, nějak bych to posunul, nějak bych ho jinak zarámoval, aby nebyl. Se, jo, aby nebyl Obráceně. Aby nebyl pocitově tak lanc. Jo, do nikam. Do prázdna v tom větším záběru. Ale to už je otázka preferencí a je to otázka samotného iSeta. Tak jako každýho streamera. Jo. Já jsem na to trošičku trošičku pokřivený, takže se to snažím nějakým způsobem korigovat. A taky jsem dostal kdysi upozornění, protože e, psal to tehda Life Oliver, že jsem neměl otočený záběr při tomhletom snímání, takže to působilo opravdu, že jsem taklanc. Jo, tak jsem se na to zasoustředil, říkám, aha, bylo by dobrý koukat do záběru a bylo by dobrý být nějak vystředěný. A high vlastně je vlastně taklanc. což máš jako, já chápu ten důvod, aby byly vidět ty věci za ním, na druhé straně mě to trošičku tahá za oči. Mně. To je celý. Zase, hele, je to můj názor. Dneska jsem se pokusil ho udělat netoxický, tak se z toho nezvencněte, OK. Hej, se díky za upřímnou reakci, co se týká mě a opata, cením, obrovsky cením. Bych to pro mě nevyšlo nějakým, žádným způsobem příznivě, přesto si toho cením. A to je všechno. To je absolutně všechno. Já fakt, haj, se to vy nemám za co nadat. Jo protože to není studio za 500 000 euro. <laughs> Je to prostě normální, normální domácí studio. A kdybych chtěl hajset něco změnit a na něčem zapracovat, samozřejmě můžeme i kdykoliv napsat, že jo? Díky za koukání. A tu omáčku kolem znáte. Na YouTube budete odběr, like a tak dále, tak dále. Přijďte za náma live na stream na Twitch, četněte mi kofi, všechno, všechno, všechno. Mějte se krásně, díky za koukání a dejte mě vyvědět, co si o mým názoru myslíte ale bez dotazu na šampon, prosím. Používám šampon, používám. Jak se jmenuje, vám neřeknu, je to nějaký kadeřnický drahý šampon. Čus.